Někdy v životě musíte ztratit všechno, abyste konečně našli to, kým skutečně jste. Elara strávila roky v prachu cirkusových arén, kde pod nánosem pudru pohřbila svou pravou tvář, jen aby přežila v krutém světě smeček. Jako akrobatka na stříbrném laně, které pro ně bylo symbolem křehké rovnováhy mezi životem a smrtí, maskou a pravdou, předstírá slabost, zatímco v jejich žilách proudí zakázaná moc. Jenže dnes v noci se v poslední řadě objevil muž, jehož pohled pálí jako oheň. Je to Kalen, bájný alfakrál. On v ní nevidí jen cirkusovou loutku, ale ženu, kterou hledal celé věky. Její maska začíná pukat. Dokáže tento dravec odhalit pravdu, nebo Elara znovu zmizí v zapomnění dřív, než padne opona? Teď je ten moment, kdy se lži hroutí a pravda vyplouvá na povrch jako drahokam. Lávička s rutovým extraktem pro ně představovala tekuté vězení, které potlačovalo její přirozenou vůni alfy a ničilo její zdraví. Posaďte se blíž k ohni, přátelé. Nechte mě vyprávět o časech, kdy svět nebyl tak přímočarý jako dnes. Kdy vůně pilin a starého sametu v cirkusovém stanu dokázala zakrýt i ty nejsmrtelnější pravdy. V té době, v roce 1912, putoval krajinou cirkus Noční stín. Nebyl to však obyčejný podnik pro pobavení davů. Bylo to útočiště pro ty, kteří nikam nepatřili. Pro ty, kteří utíkali před neúprosným zákonem smečky nebo před svou vlastní krví. Uprostřed toho všeho žila Elara. Kdybyste ji tehdy potkali v ranním oparu, viděli byste jen drobné děvče s očima barvy bouřkového nebe, které se vždy zdálo být o krok pozadu za ostatními. V hierarchii smeček, která tehdy neochvějně vládla světu, vystupovala jako omega, ta nejslabší, ta, která potřebuje neustálou ochranu, ta, kterou si nikdo rozumný nevybere za družku pro její sílu. Ale Elara měla tajemství, které ji pálilo v žilách jako tekuté zlato a nedalo jí spát. Každé ráno, dřív než první paprsky slunce políbily střechu jejího vozu, začínala svůj rituál. Nebyl to rituál krásy, ale rituál krutého přežití. V malém, dřevem obloženém voze, kde voněly sušené byliny a starý papír, si vařila odvar z kořene stříbrného dubu a ruty. Rutový extrakt byl jejím tichým věznitelem. Ten hořký odvar potlačoval její přirozenou vůni, vůni alfy, vůni moci a autority, která by v jediném mžiku přilákala lovce z královských dvorů až k jejím dveřím. Ještě jeden den, zašeptala si pro sebe, když potlačila dávivý reflex z té trpkosti. Poté si na zápěstí a za uši nanesla hustý olej z divokých jahod a jasmínu. Byla to typická sladká vůně omek, která měla uklidňovat dravce v jejím okolí a nevzbuzovat ani stín podezření. Byl to smutný pohled na někoho tak nadaného, kdo musí svou podstatu pohřbít pod nánosy líčidel a falešné pokory. Cirkus Noční stín vedl muž jménem Silas. Byl to starý mák, jehož tvář připomínala mapu zapomenutých a nebezpečných cest. Silas věděl, že Elara není tím, za koho se vydává, ale v cirkuse se na otázky nikdo neptal, pokud jste odvedli svou práci beze zbytku. A Elara svou práci dělala dokonale. Její vystoupení na vysokém laně bylo skutečným srdcem celého večera. Lidé tajili dech, když se vznášela metry nad zemí bez jakéhokoliv jištění, s lehkostí, která drze popírala zákony gravitace. Publikum v ní vidělo křehkou květinu v nejvyšším nebezpečí, ale ona tam nahoře byla konečně svobodná. Tam nahoře nemusela hrát roli slabé dívky. Každý sval v jejím těle byl napjatý a připravený k útoku, nikoliv k pádu. Život v cirkuse byl tvrdý, ale pro Elaru vzácně předvídatelný. Měla své přátele mezi těmi, které svět nazýval zrůdami nebo vyděděnci. Byla tu stará paní Melou, která věštila z čajových lístků pravdy, jež nikdo nechtěl slyšet. Byl tu mladý silák Markus, který ve skutečnosti trpěl takovou plachostí, že bez své masky nedokázal promluvit ani se známým člověkem. Byli jako rodina, kterou si člověk vybere v momentě, kdy ho ta vlastní zradí nebo opustí. Jenže pod tímto zdánlivým povrchem klidu vřela ve světě neklidná krev.
Království smeček se zmítalo v hlubokých nepokojích. Starý alfa král zemřel a na jeho trůn usedl jeho syn Kejlen. O Kejlenovi se vyprávěly legendy, které děsily děti i starce. Říkalo se, že jeho vlk je větší než kůň a jeho oči dokážou prohlédnout každou sebesložitější lež. Pátral po něčem, nebo po někom, s posedlostí, která hraničila s naprostým šílenstvím. Elára se snažila na tyto zneklidňující zprávy nemyslet. Věřila, že v zaprášených koutech venkovských městeček a mezi hlukem orchestru je v bezpečí. Že mezi vůní pečených kaštanů a levných parfémů její stopu nikdo nikdy nenajde. Jak hluboce a bolestně se tehdy mýlila. Jednoho sichravého večera, když cirkus rozbil stan na okraji starobylého města obehnaného hradbami, pocítila Elára ve vzduchu něco cizího. Nebyla to jen vlhkost blížícího se deště. Byl to pach staré magie, moci a chladné oceli. Toho večera se v šatně chvila víc než kdy jindy. Cítila, jak jí v žilách pulzuje krev, kterou rutový odvar už nedokázal plně spoutat. Dneska je něco v nepořádku, Silasi, řekla tichým hlasem, když kolem ní procházel majitel cirkusu. Silas se zastavil a podíval se na ní skrze své kulaté zaprášené brýle. Cirkus je věrným zrcadlem světa, má drahá. Pokud je svět v nepořádku, cirkus to pocítí jako první ze všech. Jdi ven a hraj svou roli nejlépe, jak dovedeš. To je to jediné, co nás drží při životě v této bouři. Elára jen mlčky přikývla. Vyšla na scénu ozářenou tisíci svíček, které se houpaly v křišťálových lustrech u stropu stanu. Hudba začala hrát pomalou, tesknou melodii, která jí vždy připomínala domov, o který přišla. Vyšplhala po provazovém žebříku do výšin, kde se vzduch tetilil horkem a očekáváním. Rozhledla se po publiku a viděla obličeje rozzářené úžasem, děti s otevřenými ústy a páry, které se k sobě tiskly. A pak ho uviděla. V poslední řadě, přesně tam, kde byly stíny nejhustší a nejděsivější, seděl muž. Nepatřil tam. Jeho postoj byl příliš vzpřímený a jeho oděv příliš kvalitní, i když se ho snažil zakrýt prostým cestovním pláštěm. Ale nebylo to jeho oblečení, co ji zastavilo uprostřed pohybu. Byla to jeho aura. Byla tak nesmírně silná, že i z té dálky cítila, jak se jí její vlastní vlk uvnitř těla začíná vzpírat potlačujícímu odvaru. Cítila, jak se v ní probouzí hrdost, kterou měla zapomenout. Ten muž se nepohnul. Zatímco ostatní nadšeně tleskali jejímu prvnímu akrobatickému kousku, on jen seděl s rukama položenýma na kolenou. Jeho oči se upíraly přímo na ni. Nebyl to pohled obyčejného obdivovatele. Byl to pohled dravce, který konečně spatřil svou kořist po mnoha letech marného a úmorného hledání. V tu chvíli Elara málem udělala osudovou chybu. Její noha na vteřinu sklouzla po mokrém provaze. Publikum zděšeně vykřiklo. Elara se však instinktivně chytila a její svaly zareagovaly s bleskovou rychlostí, kterou by žádná skutečná omega nikdy neměla mít. Na vteřinu se její maska zachvěla a ona ukázala světu svou skutečnou podstatu. Rychle se vzpamatovala a dokončila číslo s úsměvem, který ji bolel v celém obličeji. Ale věděla to. Věděla, že ten muž v poslední řadě viděl všechno, co mělo zůstat skryto. Viděl ten jeden jediný moment naprosté pravdy. Když se stoupila dolů a zmizela za těžkou sametovou oponou, její srdce bušilo jako splašené. Cítila, jak se jí potí dlaně. Ten muž nebyl jen tak někdo. Byl to konec její svobody a začátek něčeho, na co nebyla připravená. Než se stihla převléknout do civilních šatů, Silas vběhl do šatny s tváří bledou jako křída. Elaro, okamžitě si zbal věci. Zašeptal tak tiše, že ho sotva slyšela. Kdo je to, Silasi? Zeptala se, i když odpověď už dávno cítila v každém vláknu svého těla. Je to alfa král Kejlen a přišel si právě pro tebe. V tu chvíli se svět kolem ní začal definitivně hroutit. Všechny ty roky skrývání, všechno to nezměrné úsilí zapadnout do role slabé omegy bylo pryč v jediném okamžiku. Cirkus Noční stín, její jediný domov, se najednou stal tou nejnebezpečnější pastí. Venku, v šeru noci, čekal král, který nebral ne jako odpověď a který viděl skrze každou masku.
Královský pečetní prsten byl znamením moci, které Kaelenovi umožňovalo vycítit krev rodu Valerius. Po skončení vystoupení se Elara prakticky zhroutila do své úzké šatny. Ruce se jí třásly tak nekontrolovaně, že nemohla ani rozvázat tuhé tkanice svého kostýmu. Vzduch v malé místnosti voněl po líčidlech, starém dřevě a prachu, ale ona v něm cítila jen tu jednu jedinou věc. Pach blížící se bouře a chladné oceli, který si ten muž z poslední řady přinesl sebou. Cítila, jak se jí pod kůží bouří krev a jak rutový extrakt, který pila, začíná v jejím těle prohrávat bitvu s její vlastní přirozeností. Najednou se dveře šatny pomalu otevřely. Nebyl to Silas s obvyklou sklenicí vody a tichým slovem uznání. Byl to on, Kaelen. Stál v prahu a jeho postava vyplnila veškerý volný prostor v místnosti. Elara si instinktivně přitáhla vlněný plášť k tělu a sklonila hlavu v naučeném, pokorném gestu slabé Omegy. Pane, nemáte tu co dělat. Tohle je soukromý prostor pro umělce a vstup je zakázán. Kaelen na její slova neodpověděl. Místo toho udělal pomalý, neobyčejně rozvážný krok k ní. Na jeho pravé ruce se temně zaleskl královský pečetní prsten. Byl to prastarý předmět, vytesaný z jediného kusu černého diamantu, o kterém se v legendách pravilo, že pije krev draků a zná pravdu dřív než samotné srdce. Elara cítila, jak ten prsten v jeho blízkosti podivně pulzuje v rytmu jejího vlastního, splašeného srdce. Ušetři mě toho nedůstojného divadla, princezno, řekl Kaelen a jeho hlas byl jako broušený, těžký samet. Tvé rutové bylinky a levné oleje sice oklamou nosy mých stráží, ale nikdy neoklamou krev, která volá po své vlastní. Cítím tě tak jasně, jako bys v této šatně křičela své jméno. Elara stuhla a pokusila se o poslední zoufalý odpor. Nerozumím vám, můj pane. Jsem jen prostá akrobatka z cirkusu. Nemám žádné jméno, které byste mohl znát. Kaelen se k ní naklonil tak blízko, že cítila sálavé teplo jeho těla a vůni drahého tabáku. Lhaní ti nejde ani zdaleka tak dobře jako nebezpečná chůze po laně. Tvůj vznešený rod Valerius byl proslulý svou nezdolnou hrdostí, nikoliv svou schopností se zbaběle schovávat v prachu venkovského cirkusu. Chytil ji pevně za zápěstí a pečetní prsten na jeho prstě se náhle rozzářil tlumeným, hrozivým, purpurovým světlem. V tu chvíli Elara pocítila, jak se v ní něco definitivně láme. Ta neustálá sebekontrola, to věčné předstírání, ta nesmírná tíha falešné masky, všechno to vybuchlo jako sopka. Její oči na vteřinu zaplály čistým stříbrem a v šatně se zvedl prudký. Poryv neviditelného, magického větru, který schodil flakony s parfémy i staré sklenice ze stolu. Nejsem žádná tvoje princezna, zavrčela, a její hlas byl hluboký a plný prastaré autority. A rozhodně nejsem tvoje kořist, Kaelene. Kaelen ji však nepustil. Naopak, jeho stisk byl pevný, ale k jejímu překvapení nebyl krutý. Můj otec byl krutý muž a blázen, který se bál síly, jíž nedokázal porozumět. Já nejsem on, Elaro. Nehledal jsem tě po všech těch městech, abych tě zabil. Hledal jsem tě, protože náš svět se rozpadá a ty jsi jediná, kdo má v rukou klíč k jeho záchraně. A proč bych ti měla věřit po tom všem, co tvůj rod udělal mému? Zeptala se s neskrývanou hořkostí. Protože venku v nočních stínech už čekají ti, kteří tě skutečně chtějí vidět mrtvou. Lord Draken z jihu už ví, že jsi tady. Pokud tu zůstaneš, do zítřejšího rána z tohoto stanu nezbyde nic než popel a ticho. Kaelen se od ní o malý krok vzdálil a podal jí svou otevřenou ruku. Pojď se mnou na Montgris. Tam tě naučím ovládat to, co se tak marně snažíš potlačit těmi jedy. Tam přestaneš být cirkusovou loutkou a staneš se tím, čím ses narodila. Alfou, která vládne svému osudu. Elara se dlouze podívala na jeho ruku a poté na obraz starého Silase na stěně. Věděla, že její poklidný život v cirkuse právě v tuto vteřinu skončil. Buď odejde s tímto nebezpečným králem do neznáma, nebo zemře jako poslední, zapomenutý výhonek svého rodu.
Nakonec svou ruku vložila do té jeho. V ten moment cítila, jak pečetní prsten přestal hrozivě pulzovat a místo toho ji zaplavil podivný pocit bezpečí, který nepoznala celých 20 let. Černý cestovní plášť sloužil jako Kaylenův oděv, který Elaru chránil před pohledy světa, ale zároveň ji izoloval. Útěk z cirkusu proběhl v naprostém tichu a pod milosrdnou rouškou hluboké noci. Kaylen přes Elaru v šatně přehodil svůj plášť. Byl neobyčejně těžký, voněl po cedrovém dřevě, drahém tabáku a byl v něm zašifrován mocný mentální štít. Pro okolní svět v tom plášti nebyla vidět žádná konkrétní osoba, jen nezajímavý stín, který nikoho neupoutá. Pro Elaru to však bylo jako být uvězněna v těsné kukle. Cítila se v něm bezpečně, ale zároveň ji ta tíha děsila. Seděla naproti němu v uzavřeném kočáru, který se zběsile řítil temnotou směrem k severním horám. Drkotání kol o ostré kameny bylo jediným zvukem, který přerušoval jejich dlouhé společné ticho. Sledovala Kaylena, jak ve světle jediné svíce soustředěně studuje staré zažloutlé mapy. Působil tak neochvějně klidně, tak jistě ve své roli zachránce i vládce. Kam mě to ve skutečnosti vezeš? Zeptala se po dlouhé době tichým hlasem. Kaylen k ní konečně vzhlédl. Na Montgry. Je to nejstarší a nejváženější akademie v našem království. Oficiálně tam budeš pod mou osobní ochranou jako vzácný host z dalekých krajů. Neoficiálně tam začne tvůj skutečný život a tvůj pravý trénink. Elara se zachumlala hlouběji do jeho pláště. Cítila se v něm chráněná, ale ten pocit ji zároveň znepokoval. Lidé tam okamžitě poznají, kdo jsem. Každý alfa v té budově vycítí mou krev dřív, než překročím práh. To je přesně ten důvod, proč teď musíš nosit ten plášť, odvětil Kaylen věcně. Dokud se nenaučíš vytvářet své vlastní mentální štíty, musíš nosit ty mé. Je to břemeno, to velmi dobře vím. Být schovaná pod křídly někoho jiného není pro tvou divokou přirozenost vůbec snadné. Měl ve všem pravdu. Elara cítila, jak se v ní její vlk vzpírá. Nechtěla být schovaná v cizím oděvu. Chtěla být svobodná a dýchat čistý vzduch bez přetvářky. Ale vzpomínka na Drakenův stín, o kterém Kaylen mluvil se smrtelnou vážností, ji držela v klidu. Sledovala neznámou krajinu za oknem, kterou dříve znala jen z vyprávění starého Silase. Hory se tyčily k nebi jako mlčenliví strážci a ona věděla, že s každým ujetým kilometrem se nenávratně vzdaluje od té dívky, kterou byla v cirkuse. Kaylen na ní občas pohlédl s výrazem, který nedokázala správně dešifrovat. Nebyla to touha, po které obvykle prahnou muži v publiku. Bylo to uznání. Jako by se díval na drahocennou zbraň, kterou je třeba znovu pečlivě nabrousit a připravit k boji. Bude to bolet, Elaro. Každá skutečná změna vždycky bolí. Ale slibuji ti, že až dojdeme na úplný konec této cesty, už se nikdy nebudeš muset bát pohledu do zrcadla. Elara zavřela unavené oči a snažila se v drkotajícím kočáru usnout. Plášť jí příjemně hřál, ale v srdci měla mrazivou obavu. Věděla, že Montgrys nebude jen školou pro vyvolené, ale skutečným bojištěm. A ona byla vojákem, který zatím neumí ani správně držet meč své vlastní moci. Svitky z kůže z Montgrys byly starobylými učebnicemi magie, které Elaru učili mentální disciplíně místo bylin. Akademie byla monumentální, mrazivá stavba z tmavého kamene, která jakoby vyrůstala přímo z ostré skály nad mořem. První dny byly pro Elaru naprostým šokem. Už žádné piliny v aréně, jen studený a naleštěný mramor chodeb. Už žádné bylinkové odvary, ale soustředěný, vyčerpávající trénink čisté mysli. Kaylen ji hned první den po příjezdu zavedl do své soukromé studovny, kde na masivním stole ležely tyto vzácné svitky. Byly tak staré, že se jich Elara zpočátku bála i dotknout. Tohle jsou tvé nové zbraně, Elaro. Zapomeň na rutový extrakt, který si pila celé roky. Ten jen tlumil příznaky tvé síly. Tyto svitky tě naučí ovládnout samotnou příčinu tvého trápení. Učení bylo nesmírně vyčerpávající.
Elara musela hodiny sedět v naprostém tichu a vizualizovat svou moc jako tekuté, žhavé stříbro. Musela ji naučit protékat svými žilami s naprostou kontrolou, aniž by jediná kapička unikala ven skrze její kůži. Tvá vůně je tvou vizitkou pro celý svět, říkal jí Kaylen, zatímco kolem ní neúnavně obcházel jako predátor, který hledá i tu nejmenší slabinu. Pokud se na vteřinu přestaneš soustředit, prozradíš svou identitu všem v této budově. Jednoho sichravého odpoledne Elara v tréninku fatálně selhala. Její soustředění se roztříštilo pod tíhou únavy a místnost okamžitě zaplavila silná, opojná vůně divokých růží a blížící se bouřky. Kaylen zareagoval bleskově. Chytil ji pevně za ramena a donutil ji, aby se mu podívala přímo do očí. Vidíš to sama? Stačí jedna jediná vteřina pochybností a tvá maska je na dobro pryč, řekl přísným, nekompromisním hlasem. Jsem prostě unavená, Kaylene, vybuchla v záchvatu hněvu. Ty byliny byly mnohem jednodušší. Proč mě nenecháš prostě být tou slabou omegou? Všichni by byli mnohem spokojenější a já bych měla konečně klid. Kaylenův pohled na malý okamžik změkl. Ty byliny tě pomalu zabíjely, Elaro. Ten extrakt ti rozežíral vnitřnosti a zastíral tvůj jasný úsudek. Chtěla si doopravdy žít jako loutka, která pomalu umírá v zapomnění, nebo jako královna, která vládne své vlastní bolesti. Vzal jeden ze svitků a rozvinul ho přímo před ní. Byly v něm runy, které začínaly jasně svítit, jakmile se jich Elara prsty dotkla. Cítila v nich mocnou ozvěnu své vlastní krve. Tohle je tvé skutečné dědictví. Rod Valerius nebyl silný jen díky svým svalům a vojskům, ale především díky své železné disciplíně. Nauč se ji ovládat a nikdo tě už nikdy v životě nespoutá žádnými řetězy. Elara si hluboce povzdechla a znovu se odevzdaně posadila k náročnému tréninku. Cítila, jak se její mentální štít pomalu, ale jistě zpevňuje. Nebyla to už jen neprostupná zeď, ale jemná a pevná síť, která sice propouštěla světlo, ale zachycovala její pravou podstatu uvnitř. Poprvé po mnoha letech se cítila víc jako lidská bytost a mnohem méně jako pouhá schránka naplněná falešnou cizí vůní. A Kaylen tam stále byl jako nehybný stín v koutě, který sledoval s trpělivostí, jíž disponují jen ti, kteří vědí, že na velké věci v životě se vyplatí čekat. Astronomické astrolábium sloužilo jako nástroj ke sledování hvězd a blížící se prázdnoty, která ukazovala konec světa. Měsíce na akademii plynuly jako voda v rozbouřené horské řece. Elara se stala přirozenou součástí Mongry, i když jen jako tichý stín na jeho okraji. Její vztah s Kaylenem se však zásadně měnil. Už pro ní nebyl jen jejím únoscem nebo přísným mentorem. Stal se jejím pevným ukotvením v tomto novém a neznámém světě. Jedné mrazivé noci vzal do nejvyšší věže celé akademie, do místa nazývaného Komnata zapomnění. Uprostřed kruhové místnosti stálo obrovské astronomické astrolábium, které se v tichu pomalu otáčelo a vydávalo jemné rytmické cvakání. Dívej se teď velmi pozorně, Elaro. To, co tady vidíš, nejsou jen vzdálené hvězdy. Je to mapa našeho společného osudu. Sledovala s úžasem, jak se stříbrné nitě světla protínají s temnými, nepravidelnými skvrnami na mapě noční oblohy. Co jsou ty černé díry, které pohlcují světlo? Zeptala se zatajeným dechem. To je prázdnota, odpověděl Kaylen, a jeho hlas zněl v tom tichu neobyčejně unaveně. Není to jen prázdný prostor bez hvězd. Je to hladová nicota, která se krmí magií a životem našeho světa. Moje rodina se jí celá staletí snažila zastavit hrubou silou, ale tvoje rodina znala jiný způsob. Znala způsob, jak tu trhlinu uzavřít navždy. V tu jedinou chvíli Elara konečně pochopila tu obrovskou tíhu, kterou Kaylen nesl na svých ramenou každý den. Byl králem světa, který pomalu, ale nezadržitelně umíral, a on byl tím posledním strážcem, který ho držel pohromadě silou své vůle. Cítila k němu náhlou a hlubokou vlnu soucitu, která ji samotnou překvapila. Proto jsi mě tedy hledal, řekla velmi tiše. Ne kvůli moci nad ostatními smečkami, ale právě kvůli tomuto nebezpečí.
Kaylen se na ní dlouze podíval a v jeho zlatých očích viděla poprvé v životě opravdovou, nefalšovanou zranitelnost. Moc je pro mě jen nezbytný nástroj, Elaro, ale ty jsi pro mě naděje. Bez tvé unikátní magie krve nemůžeme tuto bariéru nikdy obnovit. Jsi kouskem skládačky, který našemu světu chyběl celé dlouhé generace. Položil svou ruku na astrolábium a to se pod jeho dotykem roztočilo mnohem rychleji. Ukázalo jim děsivou vizi světa úplně pohlceného temnotou, pokud v tomto úkolu selžou. Elara cítila, jak se jí v tu chvíli bolestivě sevřelo srdce. Už to pro ně nebyl jen její soukromý příběh o útěku z cirkusu. Byl to příběh o přežití všeho, co kdy milovala. A Kaylen, ten dříve chladný alfakrál, byl tím jediným člověkem, který stál neohroženě mezi ní a tímto hrozivým koncem. Pomůžu ti ze všech svých sil, řekla, a její hlas byl poprvé v životě pevný a jasný jako čistý zvuk kovového zvonu. Drakenova černá dýka byla zbraní ukovanou z temnoty jihu a symbolem hrozící zrady. Relativní klid na Montgris byl však jen velmi prchavý, přechodný. Jednoho mrazivého, šedivého rána dorazila k branám akademie početná delegace z jihu. Vedl ji samotný Lord Draken, muž, jehož jméno bylo v Elarině rodině dříve vyslovováno jen v tichém šepotu plném nekonečného strachu. Byl to vysoký, nezdravě bledý alfa, který se pohyboval s hrozivou elegancí jedovatého hada. Draken přinesl Kaylenovi jako dar černou dýku z čepelí, která jakoby aktivně pohlcovala veškeré okolní světlo. Symbol našeho nového spojenectví, vaše veličenstvo, prohlásil Draken u slavnostní večeře a jeho pátravý pohled přitom neustále sklouzával k Elaře, která seděla na samém konci stolu jako tichá a nenápadná společnice. Elara cítila, jak ji ta dýka na dálku odpuzuje. Pach hniloby a zakázané temné magie z ní sálal na několik metrů. Ten muž velmi dobře ví, kdo ve skutečnosti jsem, šeptala Kaylenovi později večer v pusté zahradě. Cítím, jak se na mě dívá, jako by mě už teď v duchu porcoval tou svou prokletou dýkou. Kaylen byl napjatý jako struna luku před výstřelem. Vím to velmi dobře, Elaro. Draken není jen obyčejný vyslanec, je to loutka prázdnoty. Přišel se osobně přesvědčit, jestli si to skutečně ty, koho jsem našel. Musíš své štíty od této chvíle držet pevněji než kdy jindy. Jediná malá chyba a on tě odveze na jih, dřív než stihnu jakkoliv zasáhnout. Situace se dramaticky vyostřila, když Elara náhodou vyslechla tajný rozhovor v Kaylenově pracovní studovně. Stála schovaná za těžkým sametovým závěsem a slyšela Drakenův posměšný, slizký hlas. Máme přece jasnou dohodu, Kaylene. Ty dostaneš vytoužený klid na svých jižních hranicích a já za to dostanu tu dívku. Je to více než spravedlivá cena za trvalé přežití tvého ohroženého trůnu. Slyšela Kaylenovu tichou odpověď, která ji okamžitě zmrazila v kostech. Všechno na tomto světě má svou cenu, Lorde Drakene. Naše dohoda samozřejmě stále platí, až konečně nastane ten správný čas. Elara se tiše a nepozorovaně odplížila pryč, v očích pálivé slzy zklamání. Takže to byla přece jen krutá pravda. Kaylen ji celou tu dobu jen vykrmoval jako dobytek pro Drakena. Všechny ty náročné lekce, všechny ty vznešené řeči o společné naději byly jen chytrý způsob, jak zvýšit její tržní hodnotu na trhu se smrtí. Vrátila se do svého skromného pokoje a začala si v tichosti balit své věci. Musela okamžitě zmizet. Stará cirkusová akrobatka v ní velmi dobře věděla, že když lano pod nohama začne hořet, je nejvyšší čas na odvážný seskok do neznáma. Originální kronika rodů byla zakázanou knihou odhalující, že rod Valerius nebyl vyvražděn, ale měl být obětován. Elara se však té noci nedostala příliš daleko. Místo zamýšleného útěku ji nevysvětlitelný instinkt táhl hluboko dolů, do nejtemnějších a nejzaprášenějších archívů pod Montgris. Cítila neodolatelné volání své vlastní krve. V zapomenuté místnosti, kam slunce neproniklo snad 1000 let, konečně našla kroniku rodů. Nebyla to ta kniha, kterou znala z běžné školy. Byla to ta pravá, vázaná v drsné dračí kůži. Když ji opatrně otevřela,
Starobylé runy na stránkách se okamžitě rozsvítily sytou, krvavou červení. Četla s hrůzou o masakru na Black Crestu, o svém vlastním rodu. A pak to uviděla černé na bílém. Oni je tehdy nezabili v boji, oni je rituálně obětovali. Všichni alfové se tehdy spojili, aby do poslední kapky vyčerpali magii Valériů a vytvořili tuto bariéru. Můj otec to věděl. Věděl, že se to jednou stane znovu. To je ten pravý důvod, proč jsem s Drakenem tak mluvil, Elaro. Prudce se otočila a uviděla Kaelena. Stál tam ve stínu. Vypadal neuvěřitelně unaveně a s hlubokou bolestí v očích, kterou se předtím tak marně snažil maskovat. Chtěl jsem, aby si Draken do poslední chvíle myslel, že jsi pro mě jen obyčejné zboží. Musel jsem ho udržet v klidu a v iluzi, dokud nenačerpáš dostatek vnitřní síly k tomu, abys ten rituál mohla provést úplně jinak než tví předkové. Jinak? Zeptala se s hlubokou nedůvěrou Valase. Chceš mě tedy taky nakonec obětovat? Chceš mou krev pro tu svou bariéru, aby tvůj trůn zůstal v bezpečí? Kaelen k ní pomalu přistoupil a tentokrát ji vzal pevně za obě ruce. Dívej se pozorně na tu úplně poslední stránku, kterou tvůj otec stihl dopsat dřív, než ho dostali. Skutečná bariéra nepotřebuje krev nevinné oběti. Potřebuje krev dobrovolného a upřímného pouta. Potřebuje 2 alfy, které se spojí nikoliv skrze násilnou smrt, ale skrze posvátné družství. To je to, čeho se oni všichni nejvíc bojí. Toho, že bychom už nikdy nepotřebovali žádné další oběti. Že bychom byli konečně svobodní. Elara pocítila, jak se jí z té informace úplně zatočila hlava. Družství? Ty a já jako rovný s rovným? Ano, řekl Kaelen, a jeho hlas byl poprvé v životě plný skutečných emocí. Nechtěl jsem ti to říct dřív, protože jsem chtěl, aby ses pro mě a pro naši cestu rozhodla zcela sama. Ne z nějaké vynucené povinnosti k tomuto světu, ale proto, že mi skutečně věříš. Draken chce rituál smrti a destrukce. Já chci rituál života a naděje. Ale ten rituál funguje jen tehdy, kdy se k němu oba dva svobodně zavážeme jako rovnocenní partneři. V tu jedinou chvíli Elara uviděla, jak všechny ty rozházené střípky skládačky konečně zapadají do sebe. Kaelen neriskoval jen svou korunu, ale i svou vlastní duši tím, že se vzpřel prastarému řádu smeček. Hledal ji celé roky, ne jako lovnou zvěř, ale jako svou jedinou záchranu a naději. Věřím ti, Kaelin, zašeptala. A poprvé cítila, jak se její divoký vnitřní vlk úplně uklidnil. Byl to moment absolutní a čisté pravdy. Ale venku za zdmi se už ozývalo zlověstné řmění. Lordu Drakenovi právě došla jeho předstíraná trpělivost. Medailon rodu Valérius byl starý šperk, který Elara našla v archivech a který fungoval jako zesilovač její magie. Celý hrad Montgry se otřásal v samotných základech pod náporem temné magie. Temnota lorda Drakena se valila chodbami akademie jako nebezpečný černý příliv. Elara a Kaelen však byli stále v hlubokých archivech, kde se horečně připravovali na svou poslední a rozhodující bitvu. Elara si na krk s posvátnou úctou pověsila medailon rodu Valérius, který našla v tajné schránce přímo pod kamenným oltářem. Byl to starobylý stříbrný sluneční disk, který okamžitě začal hřát na její kůži s nečekanou intenzitou. Už se nikdy neschovávej, Elaro, řekl Kaelen a začal si s ledovým klidem oblékat svou těžkou bitevní zbroj. Dnes večer celý tento svět konečně uvidí, kdo ve skutečnosti jsi. A slibuji ti, že se budou všichni třást strachem víc než ty v tuto chvíli. Elara se hluboce nadechla a naplnila své plíce chladným vzduchem. Naposledy v duchu sáhla po své masce křehké a ustrašené Omegy a s konečnou platností ji roztříštila na 1000 bezvýznamných kousků. Cítila, jak se její moc konečně a plně uvolňuje z vězení. Už to nebylo jen žhavé stříbro, které musela tak pracně skrývat. Byl to nespoutaný oheň, který se dral silou ven na povrch. Už ho cítím velmi blízko, řekla a její hlas teď zněl jako hluboký, rezonující tón velkého bronzového zvonu. Draken je právě teď v hlavní hale.
Snaží se vší silou prorazit pečeť naší bariéry. Pokud ho nedokážeme zastavit během příštích 10 minut, prázdnota se nenávratně vlije do našeho světa a pohltí vše živé. Kaylen vytasil svůj majestátní meč a beze slova jí podal ruku. Jsme na to připraveni. Nejsme už jen král a jeho chráněný vězeň. Jsme 2 dospělé alfy jednoho společného osudu. Když spolu procházeli temnými chodbami galavní hale, Elara cítila, jak se k ním s odhodláním přidávají věrní strážci i vyděšení studenti akademie. Viděli ji konečně takovou, jaká byla. Viděli tu dívku, která byla dříve pro všechny téměř neviditelná, jak teď září jasným stříbrným světlem, které jako nůž prořezávalo Drakenovu dusivou mlhu. Byl to moment její naprosté transformace. Každý její krok po kamenné dlažbě byl pevný, každý její dech byl plný přirozené autority. Už nebyla jen akrobatkou na tenkém laně nad propastí. Byla pevnou zemí, po které se ostatní mohli v této bouři bezpečně pohybovat. Dveře do hlavní haly se s ohlušujícím třeskem rozletěly. Uvnitř stál Draken, obklopen zhmotněnými stíny, které aktivně požíraly samotnou okolní realitu. V ruce pevně držel svou černou dýku a chystal se jí vší silou vrazit přímo do srdce hradní pečetě, aby dokončil své dílo zkázy. Okamžitě se zastavte, Draken, vykřikla Elara a síla jejího hlasu odhodila několik stínů zpět do tmy jako pírka. Draken se pomalu otočil a jeho tvář byla odpornou maskou čisté nenávisti a šílenství. Ta malá, ustrašená loutka se nám snad naučila mluvit? Přicházíte příliš pozdě, princezno. Krev tvého mrtvého otce už dávno volá po své jediné dceři. Pojď si konečně pro tu smrt, pro kterou ses před lety narodila. Elara se ani nepohnula, jen pevněji stiskla medailon na své hrudi. Dnes večer tu nikdo další neumře, Draken. Protože dnes večer už nejsem jen krev Valériu, kterou chceš zneužít. Jsem hlasem nového, svobodného světa, který ty nikdy nepochopíš. Kaylen se postavil pevně po jejím boku. Jeho zlatá aura se dokonale propojila s její stříbrnou a společně vytvořili neproniknutelnou bariéru světla, kterou ani Drakenova nejhlubší a nejčernější tma nedokázala nijak prorazit. Kaylenův ohnivý meč byl zbraní, která krájela stíny a sloužila jako maják v nastalé temnotě. Bitva vypukla s takovou divokostí, kterou Montgris nezažil za celá dlouhá staletí své existence. Drakenovi válečníci, kteří byli magií proměněni v položivé, děsivé stíny, se bezhlavě vrhli na Kaylenovi věrné stráže. Kaylen tasil svůj legendární ohnivý meč a každým přesným švihem rozřezával hustou temnotu, jako by to bylo jen staré, spuchřelé plátno. Drž se neustále blízko mě, Elaro, zakřičel mocným hlasem přes ohlušující hluk, srážející se oceli a zoufalého křiku bojujících. Ale Elara už v tu chvíli nepotřebovala žádnou ochranu. Její vlastní magie se rozlila po celé hale jako žhavé tekuté stříbro. Starobylý medailon na její hrudi zářil tak nesnesitelně jasně, že stíny se při pouhém dotyku s jeho světlem okamžitě měnily v neškodný popel. Pohybovala se v tom chaosu s vrozenou lehkostí cirkusové akrobatky, ale s ničivou silou skutečné přírodní katastrofy. Nemůžeš v této bitvě vyhrát, Kaylene, řval Draken a pokoušel se Kaylena zasáhnout svou černou dýkou naplněnou jedem. Citové pouto je jen slabost, kterou využiji. Jen čistá krev dává skutečnou a neomezenou moc. V tu dramatickou vteřinu udělala Elara něco, co v hale absolutně nikdo nečekal. Skočila s odvahou přímo mezi ně dva. Nebránila se mečem, ale svou čistou vůlí. Chytila Drakenovu černou dýku holou rukou přímo za čepel a její zářící stříbrná krev začala pomalu stékat po temném kovu. Draken se vítězoslavně zasmál. Ty hloupá holka. Právě jsi mi dobrovolně dala přesně to, co jsem celou dobu chtěl. Ale ten smích mu okamžitě a bolestivě zamrzl na rtech. Elarina krev Drakenovu dýku nenasytila, jak očekával. Ona ji začala aktivně čistit od vší temnoty. Černý kov pod jejím pevným dotykem začala hlučně praskat a zevnitř začalo vyzařovat oslnivé bílé světlo. Elara se podívala Drakenovi přímo do jeho vyděšených očí
a v těch jejich viděl celou hloubku svého neodvratného pádu. Moc není v sobeckém braní, Drakéně. Skutečná moc je v obětavém dávání. A já ti teď dávám poznat tu nejprostší pravdu. Krystal prázdnoty představoval zdroj Drakenovy moci, který Elara musela roztříštit svou stříbrnou energií. Uprostřed haly se však v tu chvíli začala nebezpečně otevírat samotná prázdnota. Draken při svém drtivém pádu nechtěně rozbil krystal, který nosil skrytý u sebe, a trhlina v samotné realitě se začala nekontrolovaně šířit dál do prostoru. Vzduch v hale začal být v jediném mžiku ledový a páchl děsivým zapomněním. Musíme tu trhlinu okamžitě uzavřít společnými silami, Elaro, zakřičel Kaylen a bleskově přiskočil přímo k ní. Teď hned. Pokud to neuděláme okamžitě, náš svět skončí během několika příštích minut. Elara se podívala na tu rostoucí černou díru uprostřed haly. Cítila její nekonečný hlad. Cítila, jak se jí silou snaží pohltit do své nicoty. Ale pak pocítila pevnou Kaylenovu ruku ve své vlastní. Děj se, co děj, Kaylene, zeptala se velmi tiše. Děj se, co děj, má královno, odpověděl Kaylen a v jeho hlubokém hlase nebyl ani ten nejmenší stín pochybnosti. Spojili pevně své ruce a zamířili veškerou svou společnou sílu přímo do hnícího srdce té trhliny. Nebyl to žádný útok nenávistí, bylo to posvátné spojení dvou duší. Elara cítila, jak se její zářivá stříbrná magie dokonale proplétá s Kaylenovým zlatým ohněm. Tvořili něco úplně nového, něco, co staré kroniky nazývaly poutem alfa králů. Zářilo to jako první úsvit po té nejdelší noci v dějinách. Vložili veškerou svou nezlomnou vůli, všechny své nejhezčí vzpomínky a svou čistou naději do té trhliny. Elara si v tu vteřinu vzpomněla na svou rodinu, na dobrého Silase, na svou dřívější osamělost a nakonec na ten první Kaylenův pohled v cirkuse. Cítila, jak se prázdnota pod tímto ohromným náporem skutečných emocí a čisté moci začíná rychle stahovat zpět. S posledním mohutným pulzem bílého světla, který otřásl celou horou pod jejich nohama, se trhlina s tichým, konečným lupnutím uzavřela. Celá hala se najednou neuvěřitelně stišila. Prach se pomalu usazoval na rozbité mramorové dlaždice. Draken nadobro zmizel, pohlcen svou vlastní vypěstovanou temnotou. Elara a Kaylen tam stále nehybně stáli, stále se pevně drželi za ruce, vyčerpaní až na dno svých sil, ale šťastně naživu. Svět byl pro tuto chvíli zachráněn. Bariéra byla opět pevná a tentokrát nebyla cynicky postavena na smrti a oběti, ale na svobodném životě dvou lidí, kteří se nebáli uvěřit v nemožné věci. Starý plakát cirkusu Noční stín byl upomínkou na minulost, kterou Elara pálila, aby udělala místo budoucnosti. O několik týdnů později seděla Elara sama na okraji vysokého útesu nad rozbouřeným mořem. Slunce pomalu vycházelo nad obzor a barvilo vlny pod ní do sytě zlatova. V ruce držela starý potrhaný plakát cirkusu Noční stín. Viděla na něm svou vlastní dřívější tvář, tu ustrašenou, silně namalovanou tvář ubohé Omegy na laně. Kaylen k ní potichu přišel a sedl si v tichosti vedle ní. Chybí ti to někdy, Elaro? Zeptala se velmi tiše. Elara se jen lehce usmála a plakát v ruce zapálila malým, jasným stříbrným plamenem ve své vlastní dlani. Ne, Kaylene. Byl to sice krásný a bezpečný úkryt, ale klec zůstane klecí, i když je bohatě vyložená tím nejjemnějším sametem. Teď už se nikdy nemusím bát spadnout dolů do prachu. Teď už vím, že mám svá vlastní křídla. Jemný popel z plakátu se rychle rozptýlil v raním větru. Akademie Montgris se od té doby stala místem nového, nadějného začátku pro všechny. Už se tu nikdy neučilo, jak potlačit svou přirozenost, ale jak ji hrdě oslavovat. Smečky se začaly postupně sjednocovat pod novým vedením, kde slovo alfa už neznamenalo bezohlednou krutost, ale velkou osobní zodpovědnost za ostatní. Co budeme vlastně dělat dál? Zeptala se Elara a s důvěrou si položila hlavu na Kaylenovo pevné rameno.
Kejlen ji něžně objal a podíval se na vzdálený horizont. Budeme konečně žít, Elaro. Budeme budovat nový svět, kde už žádná další dívka nebude muset pít hořký rutový extrakt, aby vůbec přežila. Budeme společně psát úplně novou kroniku. Naši vlastní kroniku. A tak tedy končí starý příběh o dívce z putovního cirkusu a mocném králi, který ji tam našel. Moje milé děti, pamatujte si navždy, že ty nejdůležitější bitvy v našem životě se nikdy neodehrávají na velkých polích s mečem v ruce, ale hluboko v našich vlastních srdcích. Tam se každé ráno znovu rozhodujeme, jestli budeme dál nosit svou starou masku, nebo jestli ji konečně s odvahou odložíme a ukážeme celému světu svou pravou, zářící tvář. Děkuji vám všem, že jste tak pozorně poslouchali. A teď už běžte konečně spát. Svět je venku v tuto chvíli naprosto bezpečný a vaše vlastní stříbrné světlo v něm trpělivě čeká, až ho jednoho dne sami probudíte.